Takže čus píc lidi, já vás vítám u dalšího farm vlogu. Konečně tady máme vlog ze svého krásného milovaného traktůrku. Takže už opět zase chodím do práce, už jsem byl přizpůsoben od doktora, takže vzhůru makat a neflákat se, takže zase teď nějakou další dobu nebudou z jiných podniků videa, ale máte tady aspoň mase a mě konečně taky. Takže doufám, že se vám farm vlog bude líbit jako novinku. Tady, jelikož jsou Vánoce, dneska je 27.12, že za chvilku bude nový rok. Takže tím pádem vám ještě přeji všechno nejlepší do nového roku, ať se vám sezóna 2023 povede a vyvede co nejlíp, aby se vám nic nekazilo a abyste ji prožili v pohodě a abyste měli i čas na svoje nejbližší, jelikož to je veliký problém, když jste zemědělec a znám to celkem dobře, ty vole. Sama díra tady. Takže jako specialitku tady jako do každého dílu, občas jako jsou nějaký díly bez specialitky, ale teď tady máme krásnou vánoční výzdobu po celém traktoru. Jelikož už je světlo, tak to není jako tak dobře vidět, ale mám to natažený tady úplně všude kolem dokola kabiny, přes kapotu a myslím si, že to vypadá jako fakt hodně pěkně. Každopádně máme tam i nějaký otázečky, které se ještě uhnu. Mimochodem možná dám ještě GoPročko tamhle kolegovi, co jede, takže možná uvidíte i záběry z něho. Možná. Nezaručuju, ale možný to je. Ale tak možná to dostej stačilo, jako ukázka. No, takže tam mám nějaké otázečky připravené už. A nevím, jestli teda ještě povezu druhou fůru, protože jak jsem tady jaksi měsíc a půl skoro jakože nebyl, tak první den prostě v práci po jako extrémně dlouhé době, že? A traktor začal jako házet nějaký erory, takže kouknu se do knihy erorů, že co mi to vlastně jakože hází, ale jestli jsou nějaký filtry přicpaný, je to možný, jestli to bude přát vypálit, ale jakože podle ikonky to jakože nevypadá, teď zase ten error zmizel, tak já vole nevím, co s tím traktorem je, ale piče, skákej. Ale jako hází mi to ty erory jenom prostě při jako zátěž, takže když jedu do kopečka, error, nouzák a prostě do kopečka se to sotva táhne, no tak já nevím, no. Jako cestou dolů, to je naštěstí jako povětšině jako z kopečka, takže až potom jako v Hořicích, to je do kopce. Obré to je. Takže tam jediný jako asi budu zase trošku brečet, ale přeci jenom jsme prázdní, tak jako nemuselo by to tady jako být tak hrozný, ale přeci jenom jako nouzák v kopci nechceš, no. Teďkon, hele, dám plný plyn, dám tomu plný knedl. Jsme tak plný do zatáčky, já už ho tam máme. Dámy a pánové, seznamte se error. Error, prosím vás, 00-1381.18. Absolutně nevím, co to znamená, ale prej nějakou chybu na motoru. Nevím, asi protestuji, že jsem s ním měsíc a půl nejel, nebo nevím. Každopádně, až dojedeme dolů, tak se na to mrknu a uvidíme, no. Uvidíme. Každopádně, jako, jet se s tím dá a nevím, no. Asi si to nechám naložit a když tak dojedu, protože kdyby to byl fakt jakože nějaký
vážný error, tak to bude svítit furt, a ne, že když takhle pustím nohu z plynu, pum, je pryč a už tam neukáže. Tak... Hoši, zkuste tipovat, co by to tak mohlo být, ale je možný, že jsou prostě nějak někde přicpaný filtry, protože jako úplně ta nefta není. Jako nejlepší, co tady máme, jestli tomu vadilo, že to takhle dlouho stál, netuším. Každopádně můžete ještě dolů do komentářů se rozepsat, jakou tvorbu bych měl dělat pro rok 2023, co jste dostali k Vánocům, a prostě potřebuju to v nějaký pěkný dlouhý slohovky, ať si to může být tak klidně v dalším videu přečíst. Nicméně na rok 2023 tak asi bude i nějaký videjko z kombajnu možná, takže určitě máte se na co těšit. Ne, že ne. Dobrý, nic tam nejde. Štve to tak. Tak, errory za chvilku, za 3, 2, 1, já nevím, teď třeba, no tak ne. Tak teď on to celkem táhne, no tak já nevím. Dáme si tam na růču a už je tam. Takže přeji všem krásné svátky, možná natočím ještě jedno video, protože teď do nového roku tady bych měl být ještě dvakrát, jelikož se vozí silážní kukuřice na pecku pro bioplinku, aby měli čím krmit taky do nového roku. Takže práce i takováhle je, aspoň na tom traktoru přes tu zimu, takže jako já si nestěžuju. Každopádně otázečky si povíme, až budem na platě, takže se zatím mějte a čus pít. Takže jo, takže jsme zase tady opět, všichni a spolu. Zítra do práce, ano, už dneska do práce, už dneska máme tady ty otázečky, že si jdeme zodpovědět. Ožereš se na Silvestra, ale asi jako dobytek se ožeru. Z čeho bude farmlock? Ochu, farmlock je ze siláže. A mimochodem všechno nejlepší k narozeninám. Jak máš na traktoru uchycené ty světýlka, můžem si ukázat nějaké úpravy na traktoru. Mám teď světýlka a úpravy ještě budou. Kolik má ten tvůj traktor koní? Děkuji za odpověď. Hele, podle papíru by měl mít 180 kobyl, pocitově tak 150. Plánuje změnit práci časem asi možná, pokud se tady jako pár věcí nezmění, ale teď ochu, nevím, to je čako. Nevím, netuším. Každopádně, jak mám uchycen světilka. Takže mám to natažený tamhle. Přes okno. Tam potom přes průduchy chycený drátkem. Takže vyloženě jako zadrátkovaný. A tady to mám provlíknutý přes držáky na okno. No, tady do masky dané drátky, všude všechno, vždycky s lifehackem, tady dostrčíme, tam. Tak, ať to jak nekouká všude. No, takže tady mám prostě nastrkané drátky, prostě přichycený, aby to drželo, aby to neupadlo. Okolo okra to mám provlečený. Roma je přes ty uchyty, dráty, okolo pracovních světel, aby to pořádně drželo. Prostě kam to šlo, jak jsem to přichytil, aby prostě fakt to drželo, neupadlo to. A v noci to vypadá jako fakt hezky, no. To nebudu kecat, že ne. Každopádně zdravím teda všichni, díky moc, že se na to koukáte.
nechám si to naložit a podíváme se na ty horory, no, co mi to tam háže. Háže, neháže, dělá, nedělá. Takže díky moc, že ses na to koukal, odebírej, lajkuj, sdílej a já nevím, pokud to dopadne, tak ještě bude mít slovo kolega ten, v tom Kejsoj, ne, tenhle ten. Ten to ani prý na palici nechce, tak budeme respektovat, nebudeme nutit. Ne, že pak za mnou budeš chodit, předem říkám. A přidáme to tamhle s tomu klučinovi, samozřejmě. Ahoj. Takže se mějte a u nějakého dalšího videa se určitě asi někdy uvidíme a předávám slovo. Zdar. Ježiš, jdu spít si ještě jednou, teda. Máme tady takový menší pokračování, jelikož a poněvadž se kolegovi nechtěl jakože točit, přičemž mi včera tvrdil, že jo, tak nevím, kde se stala chyba, ale dobře, respektuju. Každopádně máme tady teda dotočení konce nějakého kloudného. Klas mám pořádně péruje. Tam jste do ploučky. Dobré to je, dobré, dobré. No. Uděláme si tady ještě jednu jako krásnou věc. Úplně jakože úžasnou, protože a poněvadž tady mám úplně jakože mňaminu, takže doufám, že jakože bude dobrá. Asi bych měl přestat používat poněvadž a jakože, cože, proč vlastně toto a proč tamto, tento noc a tamto noc. Tak, tady to asi už máme teda všechno. Gute. Tak. Svázek klíčů. Tak. Otevřem si troubu. No jo. Práško. A máme uvařený oběd. Grill z vrchu a i ze spod. O, radši se ještě na to mrknu, ale je to krásně teploučky. Úplně jakože, nemoc. No, pojď mi. Poší, tak toto. No, nekouří se z toho úplně, ale teplité. Jak z mikrovlnky, ale z mikrovlnky to nebude jak dobrý. To je výhoda ještě novýho traktoru, když tam neteče žádný volej nikde. Kolmotora. Tak si dáme lehkou sváču. Lehký obídek, 11:50, čas obědu. No. Tady pro mistra bubne, napijem se a najíme se, abys měl radost teda. Si dáme pár soust. Takže pokud teď jíš něco dobrýho, tak ti přeju dobrou chuť. No, to je holky. Docela dost.
rok pojedem. Najme si cestou. Protože proč se kvěle ne, že jo? Zkusíme si to žít na automát, schválím, co to bude dělat. Je. Yeah. Zase tady další kousíček. Mně už třeba nemusí ani řadit, víš co? Pláčko, ale já se tak rychle nechci. Vole, zpomal. Já dobře. Máme, ten to tam sype. Co ti je prázdný, víc? Mám, u toho to bude farm lock jenom o jídle. Je bizár toto. Kam tenhle ten kanál spěj, fakt? To by mě zajímalo. Reálně, ty si tady budeš tam koukat, tak žeru. Kam jsi to dopracoval, hochu? A myslím, že to je krásně teplý a dobrý. Na obídek stačí. Nějak kdyby někdo chtěl znát recept na to, jestli to domácí pizzu, jako klidně dám do komentu, jo, ale jen pro ty, co si o ně napíšou. Jo, východem, pokud jsi to dokoukal až sem, tak napiš třeba pizza. Ochu. Takže mi to spadne.